Inteligence, chyby v interpersonální percepci a sociální vlivy. Názory na inteligenci podle Ketla, Spírmena, Tordajka a Sterna. Tl říká, že inteligence je jak vrozená neboli fluidní, tak i získaná krystalická. Spearman říká, že existuje jedna souhrná inteligence, takzvaný G-faktor. Thordaik říká, že existují tři složky inteligence. Abstraktní, tedy verbální, mechanická o číslech, sociální o vztazích. Stern říká, že inteligence je schopnost přizpůsobit se novým požadavkům. Počátky testování inteligence První testování proběhlo v roce 1905 ve Francii Binetem a Simonem. Diagnostikovali intelektuální úrovně abnormálních dětí. V první světové válce v Americe testovali podle testu Army Alpha, což byl verbální test pro vojáky důstojníky. Druhý byl test Army Beta. Neverbální test byl používán pro lidi neovládající angličtinu. Problematika měření inteligence jste na internetu či v časopise slouží pro zábavu, nemají téměř žádnou vypovídací hodnotu. Test se sestavuje podle nějakého vzorku lidí, což nemusí mít zaručeně vypovídací hodnotu. Vyšší IQ nepředpovídá úspěch v životě, s věkem a učením se IQ může měnit. Často se testuje jen některý typ inteligence, nevypovídá o člověku jako o celku. Děti musí být testovány testy, které odpovídají jejich věku. Orientačně základní hodnoty IQ. Q rovná se inteligenční kvocient, EQ rovná se emoční kvocient. 70 až 79 je hraniční pásmo mezi normou a mentální retardací, zaostalostí, 90 až 109 je průměrná inteligence, Kterou má 50 populace, 145 a více je velmi vysoká inteligence. Kvě při posuzování druhých osob. Halo efekt. Efekt prvního dojmu podle jednoho výrazného znaku posuzujeme další projevy člověka. První pozitivní dojem vede k dalšímu pozitivnímu hodnocení a naopak. Projekce. Promítnutí si do druhých naše vlastnosti, klady i nedostatky, podle sebe soudím tebe. Efekt novosti. Na některé lidi má výraznější vliv při utváření dojmu o jiném člověku nejnovější informace. Když se někdo před chvílí choval hezky, zapomeneme na to, že nás předtím trápil. Efekt schovývavosti. Pozitivní hodnocení lidí, ke kterým máme kladný vztah a které máme rádi, podceňování nedostatků a přeceňování úspěchů, časté uvnímání dítěte vlastními rodiči. Implicitní teorie osobnosti. Každý člověk si vytváří laickou často špatnou teorii o vlastnostech a jejich vzájemných souvislostech. Například hezká a dobře vypadající osoba je považována za inteligentní. Chyba centrální tendence. Máme tendence se vyhýbat extrémnímu hodnocení druhých lidí, vlastnosti lidí vnímáme v neutrálním středu, dlouho nám trvá, než jsme ochotni si připustit, že se někdo opravdu vymyká normálu. Předsudky. Přiřazujeme druhému člověku vlastnosti na základě jeho příslušnosti k určité sociální skupině, i když toho člověka ještě vůbec neznáme, příklad bezdomovec, učitel, rom, uprchlík. Nejčastější sociální vlivy Sociální facilitace po vzbuzení Jde o zvýšení výkonnosti v přítomnosti druhých osob Situace soutěže ke zvýšení výkonu dochází jen u jednoduchých a dobře nasvičených činností, jako je běh, u složitějších činností dochází naopak ke zhoršení. Sociální zahálení. Při společenské činnosti s jedním výsledkem dochází ke zhoršení motivace. Příklad práce ve skupině: někdo maká a někdo se fláká. Deindividualizace. V davu dochází ke ztrátě vlastní identity a splynutí s anonymní skupinou, jedinec se chová tak, jak by se nikdy nechoval, příklad fanoušci, demonstrace. Rozložení zodpovědnosti Ve společnosti druhých spoléháme méně na sebe, přejímáme na sebe méně zodpovědnosti. Bystander efekt znamená, že v nouzové situaci platí, že čím více lidí se kolem nás nachází, tím více klesá pravděpodobnost, že nám někdo pomůže.